Je tam jenom poznámka, že článek na jedné říká, že kdyby Trump vyhrál volby, tak by hned USA vystoupily z NATO. Ale ta otázka zní, jestli si dokážete představit, když by se Ukrajina ubránila i v případě, že by se stalo cokoliv prezidentu Zelenskýmu. Bránili by dál vojáci Ukrajinu. Je tam někdo, kdo by zastoupil prezidenta v tom, co dneska Zelenský dělá? To jsou dvě otázky. Ta první je typická mediální lež, překrucování a tak dále. Protože to neřekl Trump, ale oni vždycky se odvolají, že je to přece jeho bývalý poradce, který přece, co pak poradce může vědět, jak on smýšlí a co říká. To řekl poradce, to neřekl on, bývalý poradce. Chápete, že to k ničemu nikoho nezavazuje. No dobře, ale teď my můžeme se opírat o fakta. Doslova před pár dní Německo řeklo, že si bere ponaučení z té situace, z té války, že chce navýšit obranný rozpočet do 2% z HDP, což je prostě jejich dlouhodobý závazek, ale nikdy ho neplnili. To tež je náš závazek, mimochodem. A tak jsem si řekl, sakra, já mám snad déjà vu. Teď jsem to slyšel před 2 lety. Teď před 2 lety jsem na summitu NATO jsem slyšel toho Trumpa, když říkal, bezpodmínečné podmínka naše účasti a naší zaštity nad Evropou je, že navýšíte svůj rozpočet do 2%. No a co se nestalo? Stalo se to, že se mu vysmáli všichni. Všichni ti rozumbradové, který dnes se drbou v hlavě, tak oni řekli, no on chce snad to na to rozklížit. Teď my nemůžeme platit ty 2%. A dneska můžou. A teď mi odpovězte na otázku, jaké by bylo NATO, kdyby před 2 lety přistoupil na tu podmínku a začal si posilovat obranu. Bylo by slabší, ale by bylo silnější. Uplynuly 2 roky. No tak rozhodně nemůže být slabší, kdyby dávalo víc peněz na obranu. Nakupovalo by víc zbraně, víc vojáků, tak by bylo silnější. A to je odpověď na tu otázku. Samozřejmě, že on nepotřebuje mít Ameriku v nějakém spolku slabochů, který nejsou schopni ani dát na obranu to, co sami slibili, ani potom postavit se protivníkovi. K čemu by tam byl? Vy si myslíte, že Biden bude někoho bránit, když to každý vidí, že on bránit nebude ani člena NATO. Vůbec ne. Najde proto 1000 výmluv. Takže zkrátka dobře, nevěřte všemu. Berte zdroj. Já jsem to viděl, řekl to nějaký bývalý poradce, velmi vzdálený, ale je to podávaný, jakože Trump by, to je jeho názor toho poradce, že kdyby Trump vyhrál, tak on by vystoupil z NATO. A proč by vystupoval teď uprostřed vřavy? Teď on jasně říká, že naopak Ukrajinu je třeba zásobit zbraněma mnohem víc než teď. No, zkrátka dobře, až vyhraje znovu, tak uvidíme. A druhá otázka, poprosím, jestli pokud se stane něco panu prezidentovi Zelenskému, který je dneska vlastně hodně klíčová osoba. Ano. Vůbec ta jeho postava by měla přece lidi přivádět k hlubokému přemýšlení, protože všude tak koluje taková karikatura, jestli jste možná viděli, dostali od přátel. Zelenský je komik, komedian, neboli herec, komik, který se stal prezidentem skutečným a dal těch 5 evropských s červenými nosy, prezidenti, z nich se stali komici. Se Zelenským se stala skutečně taková věc, která bývá v takových epických situacích, zlomových, tragických situacích skutečně. On skutečně byl komik, a stal se prezidentem náhodou. Jenže ukázalo se, že on to nebere na lehkou váhu, to prezidentování. A že žije z těch hodnot a na těch hodnotách, které jsem předtím popsal. Když mu řekli, aby utekl, tak on řekl, ale mě zvolili ty lidi. Já jsem povinován. Oni mě věřili, když mi dali těch 70% hlasů, 75%. Oni mě věřili, tak jak já můžu zklamat jejich důvěru? No, zkrátka dobře. A co se týče toho, co by se stalo, samozřejmě, že oni chtějí ho zabít. Čečenci řekli přímo, že oni už třikrát se pokoušeli záškodnickým způsobem dostat se k němu a zabít ho. Možná, že se to i povede. A zatím ta Ukrajina hodně stála na jeho odváze, statečnosti a snaze nevyhnout se, neuhnout ze svých povinností. Možná, že by to byl pro Ukrajince tragický den, opravdu. Já nevím, to neumím říct, protože kolem něho jsou jiní, ale nikdo nemá tu pověst, která je teď napracována tím prvním týdnem, nebo už dneska už je to 12. den těch událostí. Za tu dobu on napracoval. No řeknu vám, že před válkou on měl podporu, popularitu, politickou podporu 27%, čili mu podpora klesla z těch 75, jak nastoupil, až na 27. Dneska je 92%, už byla 91, teď je dneska 92%, jeho podpora politická. Nic se nedá srovnat s tím. A což je pozoruhodný, on tam má samozřejmě rivály, známý rivály, je to Porošenko, bývalý prezident, je to Tymošenková premiérka a ještě předchozí prezident Juščenko a tak. A všichni ty jeho rivalové jedním hlasem řekli, za této situaci skutečným lídrem národa je on, Zelenský, ne my. To řekli všichni, a což je pozoruhodný. Jako já se znám tam s velkou skupinou místních novinářů, těch nejvýznačnějších. A nedávno, před začátkem války, Arte jedno, tam došlo k takový novinářský vzpouře, kdy 4 z nich, z nejvýznamnějších, se postavili a udělali takové prohlášení společné proti Zelenskému, které oni pokládali za slabého a tak. Tak všichni 4 dneska říkají, že nikdo jiný by to nezvládnul a že my se omlouváme za ten náš postoj. My jsme absolutně neuměli si to představit. I ten člověk neuteče, protože on je naprostým ohrožením skutečně. A je to obdivuhodný. Taky tumím, jak se říká. Jako nevím, čemu to přičíst. Taková statečnost, která není ukázala. Není ukázala. Prostě když člověk ho vidí každý ráno, obrací se k lidu, jsou to takový skromný, velmi až plaše působící človíček. Ale říká naprosto neodvolatelný slova, takový, s ním to nic nehne. On říká, my ani pít nedáme. A jestli budeme bojovat ve městech, tak budeme bojovat ve městech. A jestli budeme bojovat za rok nebo za 2, tak budeme i za rok bojovat. Prostě on jim strašně nalývá tu jistotu, že je s nima. Takže máte pravdu v tom, že kdyby náhodou padl, tak Bůh ví co, já nevím, to neumím si představit, žádný druhý takový tam není. Hleda, že by ten Porošenko, který nebyl tak špatný, ale nikdo mu už dneska nevěří.